Já už vždycky píšu po. Půl. Už zase máme sklus. V obou směrech. Tak... Ne, už nás vidějí lidi, že jo. No, to ještě není žádná výhra, ty jo. Z parníku Games.cz se vám hlásí podcast Fight Club s číslem 93. Máme tu tři námořníky, u kormidla stojí Petr Poláček, o vysílání vlajkovou abecedou se stará Lukáš Grigar a Martina Bacha jsme hodili žralokům. Ahoj kluci! Nazdar! Petr Poláček zase předstírá, že není Petrem Poláčkem, ale Petře, budeš mluvit dneska. Pozdrav, pozdrav naše posluchače, oni mají tvůj hlas rádi. To jsou diváci. Teď mám blok. Ty máš blok? Já tě budu chvíli grilovat, jestli nepromluvíš. Tak, já, to... Mně se utvoří takový blok potom vždycky. Ale mně se taky utvořil blok a lidi tam chodí. To není jako problém. Jak jste správně poznali, není tady žádný host a důvod je jednoduchý, protože si chceme tak jako v úzkém kolektivu, komorně, intimně popovídat o hrách. A rozhodně bude o čem povídat. Předtím ještě, než si začneme o hrách povídat, tak připomínám, že na živé vysílání Fight Clubu se můžete dívat každou středu po 16:00 na serveru Aunt. Dneska teda je to vlastně koukám v 16:30, v 15:37 jsme takový trochu rychlejší. A nebo si nás můžete poslechnout ze sestříhaného audiozáznamu, který se objevuje mezi čtvrtkem a pátkem, většinou ten čtvrtek, na Games.cz a na iTunes. A nebo se nás můžete podívat v HD videozáznamu na YouTube, to je tam buď o víkendu, nebo někdy v pondělí, jako to třeba bylo s 92. A teď už k samotnému obsahu, už k tomu, co neopakuju vlastně každý týden, co se tady většinou říká nově a originálně. Takže Petře, informuji prosím tě, takže jako budeš mluvit, ne, že to budeš dělat takovou tou znakovou řečí, naše posluchače a případně i diváky, co jejej, co hezkýho na hry. Já víš, že jsi mě vykolejil. Ne, já bych se klidně popíral o tom, co bude hezkýho na hry. Co hezkýho na Games, co se děje, co se dělo, co se bude dít. Lupa Křišťálová. Vím, že jsme upozorňovali, že můžete hlasovat pro nás, bylo by to docela dobrý. Protože minulý rok, my jsme se pak dozvěděli, tak jako neoficiálně, kolik těch hlasů bylo a bylo jich třeba trošku i víc, než ty projekty, co byly vybraný, nějak nás nevybrali, to je jedno. Takže zkoušíme to znovu, vím, že spousta lidí si tam stěžuje na to, že jako by i zahlasovali, ale vadí jim třeba videa, jak jsou udělaný a tak dál. Můžu říct, že to už se jako řeší velmi aktivně a docela jakoby brzo v tom něco nastane, já nechci slibovat úplně jakoby teďka hnedka, takže jestli ty videa jsou jediný třeba důvod u někoho, proč pro nás nehlasovat, tak mu můžu slíbit, že ten problém brzo změní, takže by hlasovat mohl, to je jedna věc. Ještě na to upozorníme. Já si teďka pro jistotu odevřu to, co jsme dopsali do scénáře, protože mám zase no a samozřejmě paměti. Je potřeba připomenout, že jak se někdo nedávno ptal na Guild Warsi 2 a kdo jo. Teda jako to bude dělat a nebude dělat, tak skutečně je to Karel Vojtíšek, neboli Drda, který tam má teď na Gamesech takový deník ze svého putování po fantasy krajině a nebo zážitky, zážitník? Je to takový jako záživník, Karel to zažívání má takový docela dobrý a každopádně další díl bude někdy o víkendu, domlouvali jsme se tak, že Karel ho sesmolí někdy pátek a bude nejenom o městě, ale zrovna včera mi volal asi 4x nebo 5x a vždycky to bylo s nějakým jako úžasným zážitkem. Ze záchoda vždycky, ne? No ale v Guild Warsech seděl na záchodě s tím člověkem, jako avatarem. Takže o víkendu bude další tady tenhle dojmový zážitník s tím, že recenzi fakt nečekejte dřív, než do toho měsíce. Jednak Karel není úplně power player, jakože by fakt jel jak ty idioti, magoři, já si mu omlouvám, ale nemám pro něj jiný výraz, co to sjedou prostě během 2 dní komplet. Takže jede po klidu, jako by to hrál prostě normální člověk a bude to chvilku trvat. Bude psát tady ty deníky, mezi tím vysmolí ještě nějaký spíš klasičtější dojmy, kde teda se zaměří na herní mechanizmy a na takovýhle věci. A musím teda říct, že mě trošku podved, protože on původně, když jsme vymýšleli název, tak jak u Star Warsu měl toho svýho tlusťocha, tak tady mi popisoval, jak jeho si vytvořil strašného jako šampona, tak jsem fakt čekal, že to bude nějaký jakoby navoněnec
patkou a prostě v módních hadrech a on je to prostě normální, úplně obyčejný vesnický kluk, že jo, jak to vidět na titulním obrázku toho prvního deníčku, takže tentokrát mě podved Kája, ale já mu to poplatím. A napsaný tady je ještě poslední díl Arcade Ole, což je seriál o arcade hrách, který má Honza Orna v té svý, v tom svým muzeu lomeno herně v Červeném Újezdě, a pokud se nemýlím, tak ten poslední díl bude o Golden Axe. Jupi. A tímto uzavřeme tady ten seriál, letní seriál, a pokud se vám to docela líbilo, jakože čtenost byla, myslím si, velmi slušná na tenhle typ článků, tak příští léto si ho zopakujeme zase o jiných samozřejmě automatech, vzhledem k tomu, že je jich tam kolik, skoro stovka, tak toho materiálu je na několik let. Je na několik let. Příští léto takhle předjímáš dopředu, jo? Ty vole, já nevím, co bude tenhle podzim, no to už příští léto. Já taky ne, ale jako slibem neurazíš, jo. No, to je pravda, no. Petře, tak to bylo k novinkám na Games a následující bloček bude taky hodně tvůj, protože si budeme povídat o PS Vita a ty jsi vlastně jediný člověk z nás tří, který tu platformu doma má a který tak nějak jako opatrně obhajuje vždycky, když na to dojde řeč. Bavili jsme se tady o tom před několika díly, kdy jsi říkal vlastně, jaký hezký hry na to jsou nebo nejsou, jestli to má budoucnost nebo nemá budoucnost. No a než jsme se nadáli, tak vylezl nový update PS Vity, který, jak jsem teda pochopil ze zběžného čtení, poměrně přinesl hodně rozdílů nebo výrazných jako změn? Docela jo, já jsem to i zmiňoval, myslím, že jsme se bavili posledně nebo předposledně o té Vitě na konto dotazu jednoho ze čtenářů. A já jsem upozorňoval, že zrovna po tomhle updateu by ta atraktivita, co se týče dostupných her na PS Vitu, mohla dost stoupnout. A z jakého důvodu? Protože zpřístupní ten update hraní PS jedničkových her, který jsou podle mě na handheld naprosto ideální a spousty z nich zastaraly docela jako příjemně. Ten update už je venku, už se dá stáhnout, ty hry by měly být možnost teda si ty hry kupovat a stahovat a hrát. Už i ty, co máte třeba na PSN-ku koupený, protože se dali hrát na PSP-čku samozřejmě, tak ta ještě zprovozněná není, měl by k tomu dojít během dneška. A je to pro Vitu jako fakt výrazný posun. Já třeba ten handheld nemít. No, tak tohle by byl pro mě dost velký impuls si ho koupit, jo? Protože se dá, nemusíš třeba novej, ale na Aukru nebo kdekoliv od lidí se dá sehnat velmi jako za velmi příjemnou cenu. A když si to spojím s tím, na co já jsem třeba používal PSPčko a třeba i teďka Vitu, to je ideální třeba na filmy, na cesty a takhle, tak ve spojení s těma PSX-kovejma hrama a s tím, že ten handel má prostě dva analogy a příjemně se na něm hraje a tak dál a tak dál, tak se z toho stává taková jako ultimátní pro mě herní mašinka. Mě teda překvapuje, že jako mluvíš o tom, že se na tom budou dát hry jako starší, hrát hry starší, ale měly by tam třeba vycházet i nějaký nový, ne? Ale to samozřejmě, jako není důvod koupit si jako novou platformu kvůli tomu, že prostě jako na ní budou fungovat hry, které fungují na staré platformě. Samozřejmě, že tam vycházejí hry nový. Jako... A jsou nějaký dobrý? No jasně. Já si třeba můžu donést, abych nekecal, co tam vyšlo teďka za poslední dobu. Jsou tam takhle, spíš tam teďka vycházejí jaký ty menší tituly, velmi zajímavý, jak ona se to jmenuje doprčit. Teď mi to vypadlo Soul Shapes, mám nějaký pocit. Soul Sacrifice? Soul Sacrifice teprve vyjde. Já nechci kecat, před chvilkou jsem se na to díval. No. Jo, Sound Shapes, ne Soul Shapes, Sound Shapes, to je výborná věc, fakt výborná a doporučuji komukoliv, kdo má PS3, protože se to dá hrát i na PS3, jo, i na té Vitě, když si to koupíš tam nebo tam, tak tu hru si můžeš stáhnout na druhé platformě, no. Tady Thug Soldier doporučuje Gravity Rush taky na Vitu. Gravity Rush je taky výborná věc, jako nevychází tam těch her desítky, jo, to ne, ale musím říct, že ta nabídka velmi kvalitních her, i těch nových, i her z PSPčka je tam docela dost a teďka přibudou ještě hry z PlayStationu, tak už třeba s nabídkou
zábavy, kterou si tam můžu pořídit v různých cenových relacích, já osobně nemám třeba vůbec žádný problém. Dobrá, to jsou vlastně, jako řekl si, které hry tam jsou jako dobrý, nebo co se tam jako vyplatí zahrát si. A já jsem tady do scénáře speciálně připsal ještě to Soul Sacrifice, který jsem před chvílí zmínil, protože o tom vyšlo takové previewčko na Gamesech a má to být jako titul, který mě zaujal minimálně tím, že pracuje s morální nejistotou nebo s morálními dilematy, což je obvykle taková fráze, když to někde jako čtu, že to ta hra bude obsahovat, tak potom jí hraju a říkám si, ty bláho, jako, tak tomuhle tomu oni říkají morální dilemata. Ale tady tohle to má být trošku jinak postavený, že tě bude opravdu stavět před těžký rozhodnutí a ty mají být součástí jakoby toho, tý hratelnosti nebo tý zábavnosti. Jo, takhle já obecně tady tyhle považuji to za fráze a víceméně jsou to takový sliby, protože ten člověk, konkrétně ten člověk se jmenuje, já mám dneska fakt tu paměť úplně, jo, teď je to Keiji Inafune, jo, což je člověk, který asi spousta lidí velmi dobře zná z jeho působení dlouholetého v Capcomu, kde předtím, než odešel, protože byl unavený z velkých her, tak dělal v podstatě producenta takýho toho úplně top. Tak oni ti většinou jakoby popíšou třeba jednu situaci, jo, ale popisujou to tak, že jako si z toho máš odvodit, že takhle v podstatě to tam v té hře bude fungovat a že to bude úžasný celý. Průšvih je, že ty, když to pak hraješ, tak na tuhle konkrétní situaci třeba narazíš jako dvakrát, třikrát za hru, anebo máš jenom jeden typ té situace, která se potom opakuje. Jo. Takže já tady na tohle primárně nedám a primárně tomu nevěřím a většinou ta moje nedůvěra se ukáže, že nebyla zbytečná až na výjimky, dejme tomu typu Witcher, jo, že kde teda ty sliby nakonec k něčemu vedou, k něčemu, co se mi líbí. Jo. Takže takhle bych to bral zrovna i u Soul Sacrifice, s tím, že pokud se ve hře budu rozhodovat, jestli někoho zabiju, a ta hra mi nějak dá informaci o tom, že když ho zabiju, tak to možná znamená, že třeba jako, jak on to tam konkrétně popisoval. Když ho vypadá, on se obrazil. Blá, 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 blá. No, že prostě, když někoho zabiješ, tak to může znamenat i smrt jeho příbuzných a takový. To už pak záleží na tom, jak tě chytne příběh, že jo, tohle je třeba věc jako příběhová, pokud tě nebude zajímat, kdo je jeho dcera, jestli přežije nebo ne, tak ti bude úplně šumák, jestli se budeš rozhodovat, jestli ona přežije nebo ne. Takže já bych to bral prostě tohle fakt strašně na lehkou váhu a nepřikládal bych tomu žádnou velký důraz, dokud prostě ta hra nevyjde a dokud si nebude moc ověřit, jak to teda skutečně je. A bral bych to obecně, nejenom teda tady u tohohle titulu. Že? Já jsem otevřel chat. Jak o tom Petr mluvil, Lukáši, jsou nějaké hry, které by v tobě vyvolaly nějak obecně opravdu tu zodpovědnost za herní svět nebo za herní postavu, ty morální dilemata, že by si prožíval, že by se rozhodoval a pak třeba musel by se rozhodnout tak, že by si někomu ublížil třeba v té hře a cítil by se kvůli tomu blbě, nebo to jako přecházíš taky tak, jak to prostě, no dobrý, jedeme dál, je to jenom hra. Jsou, ale jich hrozně málo samozřejmě, jako jejich, tak jsou to takové ty věci, na kterých se tady asi dost shodneme, různý Bioshocky a tak podobně, který tě donutějí trochu. Byť je to pořád, je samozřejmě jenom hra, tak prostě donutějí tě přemýšlet trošku jinak a z poslední doby to určitě byla The Line, jako jo, tam, já nevím, jestli jsi to ještě pořád nehrál, že jo, takže zároveň to, trošku jiný. Zároveň to ani není scéna, kterou bych chtěl spoilerovat, ale je tam prostě jeden konkrétní moment, kde můžeš tak jako lehce, nebo tam prostě záleží, jak zareaguješ. Jo? Zareagovat můžeš, to spektrum možností je strašně malý, ale ta prvotní reakce je jako, že fakt impulzivní nebo taková instinktivní. No otázka, jestli je to situace, kdy jde o režisérský zážitek, kdy ty seš tam jako dorežírovaný do toho, aby si cítil teda no, něco, anebo jestli si to vybereš. Jo? To je prostě, tam se prostě objevíš, jako, to je prostě set piece, jako kde je na tobě, že myslím si, že bylo hodně zajímavý sledovat, jak většina podle mě hráčů podlehne nějakým prostě tomu prvotní jakoby nechci říct instinktu, ale prostě nějaký, tak má tu reakci tu hráčskou a já, když jsem to hrál, tak jsem taky skoro
automaticky prostě v podstatě stisknu spoušť, jako když takhle jakoby řeknu. Jo. A přitom nemusíš, jo. Žádný, je to scéna, kde nemusíš nikoho zabít ve skutečnosti. Snad jsem neprozradil zase tak moc. Já už to chápu, domy. Ne. Já ještě pořád ne. Hele, jako podle mě se tady z těch jako morálních dilemat a voleb stal takový mýtus v podstatě. Jo. V situaci, kdy tě jako něco unese v té hře, můžeš zažít, aniž by si měl nějakou pseudovolbu, protože teď teda si mě k tomu doved, jak si narazil na ten režisérský záměr. Že? Jo, protože většinou to dopadá tak, že scénárista, nebo prostě ten, kdo dělal zrovna tu scénu té hry, tě dovede do té scény a tam ti jakoby dá na výběr nějaký dvě situace, které v tobě oboje, ale vyvolávají úplně stejný dojem a je v podstatě jedno, co si vybereš. Mně by se spíš líbilo, kdybych se do té situace, kdy si volím, kdybych se do ní sám dostal, tím, že jsem že bych měl nevýběr. Buď to se nic nestane, anebo proto, že já sám svým činem jsem něco udělal, tak jsem se dostal do téhle situace. Nula nebo jedna, to je podle mě. Jakoby. To je, myslím, to, jakoby, o čem jsem spíš jakoby, chtěl mluvit. To znamená, že se musíš vědomě rozhodnout, že jako volíš mezi dvěma menšími zly, ale prostě víš, že po každý to dopadne jako pro někoho špatně. Jo, no, jasný. No. A mám pocit, že k těmhle těm druhům zážitku ty hry moc nedokážou dovíst ty hráče. Dokážou jim to zrežírovat, dokážou jim předložit úžasný animovaný sekvence, interaktivní, jako kdy něco padá, vybuchuje a oni jsou teda jako v nějaký dramatický chvilce nebo v nějaký jako krizovce, ale není to jejich volba, že je to prostě daný tím scénářem a tím pevně jasným kolejnicem. A zatímco těch her, který by ti dali opravdu tu možnost jít doprava nebo doleva a pokaždý se třeba cítit jako trošku blbě za to, co si spáchal nebo co si udělal, tak těch moc není. Já nemyslím si, že by to šlo jako proti zážitku z té hry, jo? Že by to prostě jako, že by ta hra vyvolávala v lidech takováhle hra pocit, jako že udělali něco špatně. To ne, jako třeba ten příklad, který jsi zmínil, je Zaklínač, že jo? Tam jako spousta věcí skončí špatně, ale přitom ta hra tě baví, je veselá, je pozitivní, jako docela optimistická. Akorát prostě to je život, no, takovýhle. Teď vlastně z hodou okolností vycházím, možná jsme to zmiňovali minulý týden, ale na Steamu vyšly Sith Lords, že jo, dvojka, Knights of the Old Republic, což je taky přesně ten případ hry, která tohle umí být jakoby velmi... na jednu stranu mi to přijde trošku zákeřný, že je snadný udělat ty rozhodnutí jakoby nečitelný pro tebe, že už je to jakoby nefér, ale ona, zrovna tohle hra, která podle mě dobře balancuje na té vince, kdy na jednu stranu má v rukávu nějaký překvapení nebo dokáže tě převést, ale není to úplně na schvál, jo? Není to prostě takový to, jo, tak ty jsi vybral tohle, ale my to celý převrátíme, protože aby obě nebo všechny tři ty možnosti byly špatně. Hele, ale jako se mnou o tom mluví tam Black Hand, jako mně by se strašně líbilo, kdyby mnohem víc her si z tebe jako fakt dělalo šprýmy, jako že by tě, a čas vlastně si o tom mluvil i ty, jo, jakože tím, jak je člověk navyklý z těch her na určitý způsob, jakým řeší situace, jo, že by to hra zneužila proto, aby ti demonstrovala, jak prostě ty jedeš v těch zaběhnutých kolejích a nedokážeš, jo, že by ti to potom vrátila, jo, jako hele, podívej se, kdyby ses jako na tu hru na mě jako díval prostě, fakt kdyby si přemýšlel a nehrál si tak, jak hraješ po každý, tak to mohlo dopadnout tak a tak, jenže protože ty jsi si myslel, že já jsem úplně obyčejná hra, tak jsem tě podvedla a tady to prostě máš, jo. Což je jako jedna hra, která tohle to dělá v úplně ta jiném směru, o tý se budeme dneska bavit, je Dark Souls, takže to jako nebudu předbíhat, jo, tam když člověk dělá ty věci na tím naučeným způsobem, tak narazí hodně rychle. A tady tohle to s těma morálníma rozhodnutíma, tak je fakt, že je to těžký asi implementovat i kvůli tomu, že potom jako dopady toho rozhodnutí, že se musí větvit naskrz celou tou hrou a ohlídat to všechno, tak dost dobře třeba nejde, nebo na to nejsou kapacity. A nebo lidi dělají to, že prostě uloží, potom projedou všechny ty možnosti, zjistí, která z nich jako má jaký důsledky, že jo, loadnou a udělají jako tu, která se jim nejvíc líbila. No, čeká toho na herní vývojáře asi ještě hodně v tomhle tom směru, kam to mají domyslet a doufujeme, že to Soul Sacrifice na Vitu bude krok správným směrem, protože není malých platform. Já bych to řešil jednoduše, máš jedno zahrání a pak se ti hra vymaže. Krásná myšlenka. A další novinka, kterou tady máme, je o Chrisi Crawfordovi a jeho aktivitě na Kickstarteru. Se musím přiznat, že teprve před zahájením natáčení tohohle podcastu jsem vlastně zjistil díky Lukášovi, co je Chris Crawford zač.
a z toho jsem nepochopil, proč znám Chrise Crawforda. Jo, tam je nějak jako tam, proč je Chris Crawford evidentně jako moc her neudělal, ale přitom je to takový jméno, který bych označil za nějaký vůdčí jako v herním biznisu od roku 91, tuším, neudělal žádnou hru až do roku 2009, kdy rozjel Balance of Planets, to je jakoby pokračování jeho starší věci z 80. a zažádal na Kickstarteru o 150 tisíc a na dodělání hry a dostal z toho jenom 13 tisíc. A teď se prostě rozjela taková jako věc, že on začal psát, že Kickstarter je marketingový nástroj, což má samozřejmě pravdu, že je to kanál marketingový a tak dále. Já se ale vrátím zpátky k tomu mému překvapení, protože to možná spoustu posluchačů překvapí taky, co je to vlastně Chris Crawford zač, Lukáši. Hezky říkat, že si řekl, co je to zač, protože a už tady píše Filizor, že je to UFON, to je skutečně takovej, já použiju příměr, který možná není úplně správný, ale mě to dost vystihuje. To je takový Martin Ludvík, který ale něco fakt dokázal echtovního, jako teď nechci umenšovat zásluhy nějaký Martina Ludvíka, který zároveň teda bývají i přeceňovaný, ale to je jiná pohádka, důrazem na slovo pohádka. Ale Crawford je člověk, který je mimo realitu totálně, jo. A nevím, jak dlouho možná už... Ten by se k nám hodil tady do podcastu, ne? Určitě, jako a zároveň já to není a priori jako negativní hodnocení, jo. To je, ty jsi řekl, zmínil, že ti přišel jako vůči osobnost, byl vůči osobnost rozhodně v 80. letech, kde teda udělal pár těch her, jako Balance of Power a pak nějaký strategie váleční, který jako tehdy prostě byly famózní, propracovaný, strašně komplexní, strašně jako to je designer systému, jo, to je člověk, který prostě vymýšlí složitý systémy, takový ten fakt jako nebál bych se říkat mu jako genius, byť teda takový ten šílený genius. No a proč teda vůči osobnost? Protože on v podstatě stál za zrodem GDCčka. Jo. To je svým způsobem jeho jako nějaký dítě, byť teda už dávno odrostlý a dávno se odstěhoval z domova a začal brát drogy a Bůh ví co ještě. A on zároveň teda, takhle jsem ho zachytil já, když někdo vzpomínal před lety, protože samozřejmě takové 80. letech jsem úplně nesledoval tu herní scénu tak bedlivě, jako to dělám teď. Tak někdo vzpomínal na jeho legendární přednášku z roku 91, kdy on vlastně se rozloučil s herním průmyslem, nebo ohlásil svůj odchod z herního průmyslu naprosto kouzelným způsobem, kdy měl teda přednášku o tom, jak z herního průmyslu se stal ten moloch, ten on říká drak, ten nepřítel, se kterým on musí bojovat a že on je ten rytíř v bílý prostě zbroji, který ho ale porazí a který prostě do té války půjde a vytáhl prostě na té přednášce meč skutečnej a řekl prostě, nebo zařval jako za umění a takhle a vyrazil tím přednáškovým sálem pryč a od té doby jako Chris Crawford odešel z herního průmyslu. Nedělá hry. Ale nedělá hry. Nedělal hry, ale byl jako naplno jako herní teoretik. To jo. Jako... A tak on hlavně rozjel svůj, mně přijde, on bojuje s větrnýma mlýnama svým způsobem a rozjel takový velký projekt před tady tou Balance of Planet, který se jmenoval Storytron, o kterém jsme se určitě někdy bavili nějakých to ještě nahrajných spíš podcastech, protože mu šlo o to vytvořit systém, který by umožňoval prostě silný zážitky herní, jako nejenom postavit na příběhu, ale prostě postavit na něčem jiným, než jsou ty hry postavený teď. A ale aby to byl systém, aby prostě ty si do něj nalil něco a on ti to pak dokázal nějak přechroupat dál, což se mu evidentně moc nepovedlo, nebo respektive ten Storytron furt nějak jako je, nepřešel nikde moc do praxe, jako dá se to vidět, dá se to snad nějak vozkoušet. No a teď tady s tou Balance of Planet, on vlastně taky měl něco, co bylo svým způsobem hotový, dalo se to vozkoušet. Já nemyslím, že jsem to hrál, já jsem to zkoušel a to je prostě, tam je přesně vidět, jak ten člověk je mimo realitu, protože to je v podstatě, to je snad v JavaScriptu nebo v čem, teď nechci kecet, ale prostě nějaká taková stránka, která vypadá jak stránka z roku 96, člověk má tendenci to otevřít nějakým Netscape navigátoru 3.0 a kde prostě v tuně nějakých ukecanejch nevzhledných tabulek jako si můžeš nasimulovat, máš jakoby jeden tah, ve kterém nastavíš různý věci jako tak zdanění jako toho a onoho. Manažer v podstatě, ne? No ale máš jenom ten jeden tah. Jo. Nastavíš tam všechno, co nastavit můžeš, odklepneš to a čekáš, jak to dopadne. Ta myšlenka zatím je, že jako díky tomu lidi se poučejí ohledně prostě ekologických problémů země, ohledně prostě
celkový Balance of the Planet, jako prostě ta momentálně velký téma samozřejmě, ohledně vyvážení naší přítomnosti tady na té planetě. Jako ta myšlenka je krásná. Myslím, že to potom udělal Will Wright ve Spore mnohem líp. Jako... No, co udělal Will Wright ve Spore, to je zase jiná pohádka. Ale no, je to hlavně, jako ta myšlenka je hrozně fajn, Crawford to myslí všechno dobře, ale to provedení je úplně zoufalý. Jo? To prostě nemá šanci oslovit. To může oslovit fakt jenom zlomek nějakých zapálených environmentalistů. A když s tím pak jde na Kickstarter, kde on... A on tam šel jako podle mě naprosto jako upřímným jako nadšením, že to je to místo, kde se najdou ty lidi, co mě chápou a co budou mít ty peníze. Ale když tam řekl o 150 tisíc na něco, ale kdyby řekl třeba tohle je můj prototyp, který teď převedeme do nějakého, jako nejenom, že by to mělo být pěknou grafiku, ale prostě mělo by to být nějak uživatelsky pochopitelný pro, neříkám úplnýho retarda, ale pro prostě normálního hráče. Tohle bylo totálně vzdálený, jako to bylo v jiném vesmíru naprosto. Tím pádem je jasný, že jako vůbec mě nepřekvapuje, že tam vytáhl nějakých 13 tisíc, těch 150 tisíc. Jako ten, už i ten nepoměr, jako často máš, že tam přijdeš, vidíš tam nějaký projekt, jako graficky pěkný a oni si říkají o 50 tisíc. A tady ten týpek potřebuje na nějaký blbej javascriptovský, nebo ne blbej, ono to asi bude dost chytrý, ale prostě nějakou javascriptovskou věc, která vypadá strašně, chce 150 táců, přitom ta věc je zároveň hotová, jo, jako působí to nedůvěryhodně, působí to bláznivě. Není, to je úplně nějaký brutálně rozpracovaný demo. Ne? No, tam je to prostě dohratelný. To nebude vypadat takhle, není. To je... tam nebylo jasný, jako tím pádem z toho Kickstarter vůbec. On to potom psal. No potom, no to on jako po, potom toho, že jako psal, no. On pak psal, že to byla strašná chyba, že tohle prostě dál nikdy jako neřekl nikomu, že tohle je v podstatě jenom ten systém hozený do nějaký podoby, která se dá aspoň klikat, jo, že tohle nemá být ten produkt. No, tak jako to je ten pruser, no, protože jako na druhou stranu si myslím, že on je skutečně tak jakoby... Ten jeho podivný entuziasmus je tak odrazující, že on působí jako lidi typu cibulky, jo, že prostě fakt člověk, který už se tak propadl do vlastního světa, byť začal na nějaký jako rovině, kdy byl dobrý a kdy měl prostě co říct, co nabídnout, tak prostě to byl projekt, který díky tomu působil strašně nedůvěrhodně a to, že to teda neřekl tohle, co říká teďka, tak to tomu taky moc nepomohlo. To vám pak jako zveřejně, ono na tom ostatně... A teď přejdu do druhé části Pavlem předepsaných otázek. Jo. S tímhle ostatně přímo souvisí ta jeho myšlenka, kterou potom vyřkl, že Kickstarter už není místo, který je určený pro to, aby se zafinancovali, zaplatili jakoby projekty v podstatě, aniž by ty lidi viděli ten produkt výsledný na tom. Jo. Ale že už je to normálně místo, kde marketingově kde prostě prodáváš v podstatě dopředu hotové hry, akorát dopředu, takže nejsou hotový. Jo. A jako do jistý míry jde souhlasit. Já potom jsem si proklikával Kickstarter, moc to nedělám, teda upřímně. Ale pak jsem si proklikával v dalších oblastech, prostě hudba a všechno možný. A tam jsem zjistil, že fakt těch projektů, já nevím, třeba série maleb a takových strašně zajímavých, kde těm lidem kolikrát ani nic neslibujou a je to jenom o tom, že jim ukazuješ, co chceš dělat a oni ti to dají proto, aby podpořili tu tvou aktivitu. Neprodáváš žádný výrobek dopředu, jo? Jenom prostě podpořili tu tvou aktivitu. Těch je tam spousta a v té herní oblasti tam není v podstatě skoro žádnej. Tam jsou všechny jenom takový, jako dejte nám tolik peněz a my vám dáme tuhle hru, jo? Ale aby tam někdo přišel s něčím podobným, co chudák Crawford asi chtěl, jakože dejte mi peníze na tenhle projekt, já vám nic neslíbím, protože prostě já nevím, co z toho sám vyleze, jo, ale tohle. Tak ty tam nejsou žádný. A tohle bylo prostě i jádro té jeho myšlenky, že Kickstarter dřív byl a v podstatě je akorát ne v herní oblasti. I pro projekty, jenom aby někdo přispěl na nějakou aktivitu s tím, že ten výsledek maybe, nejvíc se tomu blíží třeba asi ten Oculus, jo? Kde v podstatě zas taková viděna jako reálního produktu ani nebyla u toho Kickstarteru. Na druhou stranu Oculus je taky věc, kterou jako oni to podle mě využívají hlavně na marketing, že jo, že prostě, protože... Jo, samozřejmě. Jo. Jak to bych zařadil klidně do toho marketingu jako se všem všudy, ale jako je pravda, že prostě Crawford to sice lidi to vnímá jako, že teď fňuká. A samozřejmě jako je to svým způsobem fňukání, ale rozhodně podotýká věci, které jako ten Kickstarter nebo to vnímání Kickstartu se proměnilo. Že? Ta služba je furt stejná, ale prostě navalili se tam teď projekty, které by... Se možná mohli jmenovat, já to neuvedl do scénáře, ale třeba nový Broken Sword.
Což je docela zajímavá zpráva, včetně toho, že Charles prohlásil, že vlastně měl nabídky od investorů, nebo měl možnost sehnat ty prachy jinde, ale rozhodl se pro ten Kickstarter, aby měl volné ruce při vyvíjení. Další z projektů, který jsme psali i na Gamesech, tak je Gianna Sisters, což je hra, která mi nikdy nic neříkala, byť jsem ji mnohokrát hrál, ale evidentně existuje spousta Němců, kteří si ji chtějí zahrát. No, je to tak, tak. Je to klasika docela. No, klasika, mě to teda nikdy nebavilo. Mě to taky nebavilo, ale vždycky jsem jako Gianna Sisters jeden z takových těch jmen, jako který prostě slýcháš. No, kvůli tomu... To byl Mariovský klon, že? Protože to byl Mariovský klon a Nintendo to jako tenkrát... Stoplo, jo. Takže... A potom ještě jeden projekt, který teda už se nedá financovat, protože už to doběhlo a bylo to zafinancovaný. Já jsem se o tom vlastně dozvěděl dneska, ale myslím si, že stojí za to zmínit hru Lifeless Planet, planeta bez života, která, najděte si někde trailer na to, vypadá naprosto úchvatně a je to příběh astronauta, který ztroskotá na Marsu, myslí si, nebo nevím, jestli je to Mars, asi nechci kecat, myslí si, že je tam úplně sám a že tam umře a probíhá jako ty pustiny, až narazí na nějaký stopy po lidský osídlení a dojde do ruský, do sovětský, respektive základny, vybydlený, prázdný, tam se to najednou, aspoň podle toho traileru gameplayového, tak tam se to zlomí do nějakého hororu, trošičku takového napínavého traileru, ve kterém na něj mluví nějaká mrtvá, nebo nevím, jestli je mrtvá, ale prostě nějaká sovětka, mluví na něj rusky s dobrým přízvukem a celkově to vypadá neuvěřitelně atmosféricky, prostě takový ten typ hry, který, myslím, máme rádi, tak i to vzniklo díky Kickstarteru a tady tohle to vyjde. Vznikne, možná. Oni už to mají vydat tenhle rok. Jakoby. Jo, ale mají skluz už. Mají skluz. A jestli, máte, jestli někdo z vás je majitelem iPada a hrál na tom hru Waking Mars od Randyho Smise, tak to má velmi podobnou atmosféru. Ostatně Waking Mars Rukáši to má vít na PCčku taky, ne? Na PCčku nevím, myslím, že to snad má vít na Androidy, ale bohu, jak to dopadne, no. No byl bych rád, aby to vyšlo na něčem, na čem bych si to mohl zahrát já. A teď si budeme povídat o něčem úplně jiným, o velkých robotech. Na to se vlastně těším celou dobu, co si tady povídáme o takových věcech, jako je Crawford, Kickstarter. Že bych mohl konečně něco dělat, mě už bolí huba. Robotický tanec? Můžeš roboticky tancovat? Takový monologový. A budeme se bavit o velkých robotech, protože vyšel trailer, respektive ukázka z hratelnosti MechWarrior Online. Ale jak se mám lehnout, jo. MechWarrior Online, ukázka z města River City. MechWarrior Online je jedna hra, která bude s velkými roboty chodícími mechy, z lišejníky a choroši. A pak tady bude druhá hra, která bude úplně o tom samým a ta se bude jmenovat Hawken. Podle mě se teda čte Hawken. Nehraj si na gobáka, vole. Nehraj si tady na gobáka. Neznámej. Dej si knedlík do krku ještě. V obou těch hrách jsme se tady už bavili. Ale teď máme možnost vlastně srovnat ty záběry z toho, jak to nás působí, jak to vypadá. Co říkáte na ten trailer nebo ten gameplay z MechWarriora Online? Jako zaujalo vás to? Těšíte se na to? Mě už. Fight. Tak já nevím, jestli chceš odpočívat hubu teďka chvíli, ale mám to vzít stručně nebo zevrubně? Stručně. Zevrubně stručně. Tak já to vezmu tak na půl, jo. Já mám totiž, co se mechů týče takovej a chorošů a lišejníků, já k ním mám takový ambivalentní jako přístup, protože já jsem obrovský fanoušek starého obskurního japonského filmu Gunhead z roku 89, myslím, který není moc dobrý, protože je divně sestříhaný, ale jsou tam dva obrovský roboti a je to úplně boží. Jako to je, jsem to viděl jako malý kluk, takže k tomu mám jako citovou takovou vazbu dětskou, ale viděl jsem to i nedávno a je to pořád super, doporučuju. Takže mě automaticky vždycky strašně zajímaly všechny tyhle ty mechovské hry, když prostě frčel MechWarrior jako nejvíc, což prostě tady to bylo taky extrémně populární. Tak jsem jako čet ty recenze, hltal ty screenshoty a nikdy jsem to nehrál nic z toho. Já jsem hrál snad chvíli takovej té, jak se to jmenovalo, tyjo. Nespomeneš si, Petře, nevysypeš teďka z rukávu pár názvů nějakých mechovských her z konce 90. Heavy Gear, Air Siege. Gear? Jak byl ten Gear? Heavy Gear. Možná ten Heavy Gear, no to je jedno. Tak snad jenom tohle demo, prostě nikdy jsem tyhle hry nehrál. A když jsem viděl Hawken, jako když byl oznámený a ty první videa z toho, tak mě to teda extrémně nadchlo, protože to vypadalo fantasticky, jakoby atmosférou. A teď, když koukám na to video z toho MechWarriora, tak mi to přijde jako, ne krok zpátky, ale jako přijde mi to jako fakt ten dech těch devadesátek přenesený teda do současné nějaký grafiky a nic víc. Zatímco ten Hawken mě oslovuje.
jako tou, ten svět působí tak nějak jako hutnějš a my jsme použili to slovo, viď, Pavle, gritty. Nevím, jak teďka říct, použít nějaký český ekvivalent. Špinavý. Špinavý, no. Umolousaný. Ale... Umolousaný Hyuken je to takový. A ten Mechwario je takový sterilní, jako, asi, jako dovedu si představit, že to třeba bude lepší simulace, byť teda simuluješ něco, co neexistuje, ale co mi chybí v obou případech a na tom se taky shodneme. Existuje, je... ty vole. Co? Prostě Battletech, že jo. Ale já myslím ve skutečnosti. Jako, no, že to že, ale simulátor... zrovna jako Battletech má pravidla krý, vole. Jo, já jsem jako... myslel, jako, že roboti no, jasně, skuteční, dobře. Jako mají sestrojen Japonci nějaký takový velmi směšný. Dobře. Ale prostě zatím roboti nejsou, jo. To bych věděl, to bychom měli jednoho doma. Ale chci říct, že mi na tom vadí, a to mi vadí i na Hyukenovi, že ty roboti jednak jsou hodně rychlí, dobře, tak to jako prostě, aby ta hra trošku odsejpala, ale vůbec necítím z nich, že jsou těžký, necítím z nich tu hmotnost, tu masu, což třeba teď úplně odskočím, a když hraju I, Divine Cybermen, kde sice žádný roboti nejsou, tak tam je týpek, který má zbroj těžkou. A ten, když se skočí z nějaký vejšky, tak dopadne a udělá to prostě ránu a fakt si připadáš, jako že si teda seskočil s nějakým borcem, který je oplechovaný. Tady to jsou oplechovaný velký mrchy, mechy. A mně přijde, jak kdyby tam tancovali nějaký jako papírový teda vystřelovanky sábíčka nebo tak něco. Víš co, máš několik kategorií. Jednak máš prostě ty japonský arkádový mecha, jako mecha s A, to je prostě ten základní tvar, a pak máš mech jako mechy. To je jako nejnužší rozdělení. Prostě. Hry jako Mechwarrior, Erzich a tak dále jsou postavený buď to přímo na Battletechu, nebo aspoň jsou z odvozených, jako okupírovaných pravidel. Takže jsou to spíš jakoby simulátory, jo. Přesně, jako simulou něco, co neexistuje, jo? Ale má to svoje určitý zajetý pravidla, a který tomu celému dávají to kouzlo. Jo? Třeba v případě Mechwarrior Online je to spíš pomalá záležitost, jo? Kde prostě musí řešit, přehřívají se mě zbraně, přehřívají se mi proč, protože prostě stojím u nějakého zdroje tepla, přehřívají se mě, protože mám takovou a takovou zbraň. Jo? To je na tom to zajímavé, protože vyzbrojíš si tu svou potvoru tak, aby si naplnil, aby si mohl bojovat tak, jak chceš ty, a pak se tomu boji přizpůsobíš, což je prostě paráda. Zatímco Hoken je čistá multiplayerovka, která v zásadě vyměnila postavy nebo auta nebo cokoliv za mechy a vzala si od nich pár vlastností tady z těch jako skutečných mechovských her. A pak je ta poslední kategorie, to jsou právě ty anime roboti, že jo. Což je na PCčku to bylo Shogo, možná i ten Genome, jak tady lidi psali, to je ta Genome, hra, co si myslel. Genome, to je ono, Genome, jo. A i když to vlastně nebylo úplně to, prostě na konzolích Zone of Enders, že jo, tam na konzolích... Gnome. Na konzolích je jich spousta, jo, ale to jsou takový, jako řekl bych, tři základní kategorie a každá z mýho pohledu má něco do sebe, ale jako jestli Hoken nebo Mechwarrior, tak u mě je to spíš Mechwarrior, protože Hoken je spíš jako... Líbí se mi to hodně, ale je to spíš jako klasická multiplayerovka s robotama, zatímco Mechwarrior jsou skuteční roboti. Že? Mně u obou teda přišlo z těch gameplayů jednak to, co říkal Lukáš, že tam jako nepociťuju dostatečně fyzickou přítomnost toho stroje nebo jeho masivnost, nebo to, že jako by to měla být zatraceně hromada několika tun železa, která by se měla pohybovat trošku jako s větším důrazem, jo, s větším prostě bych lidi píšou se trvačnost, aby to mělo třeba, měl bych se víc cítit, takže sedím v něčem velkým, že jsem prostě jako uprostřed robota, což je vlastně ten stejný problém, jaký jsem měl s Transformerama, s tím filmem, že když tam ty roboti běhají, tak já z toho nemám pocit, že by byly masivní, jo, mám pocit, že jsou to prostě jako loutky, které poskakují tam a zpátky, ale tak to je jako jedna věc. A další věc, a to nevím, to mě Petře určitě skoriguješ, jestli ty hry budou mít zničitelný prostředí. Jako třeba domy, protože to se úplně nabízí, aby jsem s tím mechem prošel skrz dům. V určitý míře minimálně Mechwarrior by měl mít. Hoken si nejsem jistý, ale trošku jo. Ale u toho Mechwarriora, zrovna tenhle trailer byl jeden z prvních, který se fakt odehrával v nějakém prostředí typu město, kde jsou nějaké konkrétní stavby. Ona už běží beta, jinak se to z větší části bude odehrávat... v krajině, že? Jako, kde toho moc přeci jenom nezničíš, kromě toho soupeře. Takže to je otázka, na kterou taky úplně si nedokážu zatím odpovědět, protože
za Mechvario Online ten jejich program nastavený, ono to bude free to play, že jo, v základu, no. Mají tam nějaký Founders Package. Už jsem to tam měl nakliknutý a pak jsem řekl, ne, já nechci, jo. Když už free to play, takže si to vyzkouším, když se mi to bude líbit, tak jim klidně nějaký bakšiš dám, ale chci si to vyzkoušet, jo, a do bety zatím mě jako sami o sobě nedali žádnou pozvánku, takže čekám, ale... Slyšíte, ale jsem, na tohle jsem teda fakt jako hodně zvědavý sám, protože souhlasím s tím, že to je jako dost důležitá součást.